Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Jak jste si všimli, tohle je druhá část mého videa. Ukážu vám dnes zkamenělý. Svoji sbírku zkamenělý. Jako první vám ukážu zkamenělou larvu. Toto mě stálo přes 1000 korun. A je to v málo obchodech, to koupíte. Tato skamenělina je velice drahá. A ukážu vám teď podobnou skamenělinu. Tohle je taky skamenělé larvy. A tyhle se plížily v blatě. Začím to Co tohle? Co? Počkejte. Zatímco tohle dělá přesný opak. Já se plížila na suchu a žrala malé mouchy. Co se dali na ní a byla velice slizká. Z druhé strany můžete vidět, že je propojená. Tady to mě stálo přes 3000 korun a je to taky velice drahé, to jak víte. A krabici vám ukážu ještě z kamenělny, ale týká se to i nábojnic. Tuhle jsem právě dnes leštil. To je nábojnice ze samopalu. HXN65. Tato je nevyleštěná a to je BXN68, ta 65. Tady, jak můžete vidět, je skamenělý zub. Já vám ho přesně nic ukážu. Ke mně vstal před 15 000 korun a je velice dražší než tyto patrony a tyhle ty skamenělé. Tady vám můžu ukázat na hrašku z kamenělého kamene. Tady to. Je to taková plazma. A říká se tomu plazmatik. Kamenový plazmatik. Vidíte, tak je taková hmota hladká, v které mi zkamenělý kámen. A poslední věc vám ukážu. Skamenělou chrupavku kosti. Ta mě stála 200 korun. Ta je velice levná. A doufám, že se tohleto video se vám líbilo. A děkuji za zhlédnutí.